Černý kartopád na týden od 1. do 7. února. Je to možný. Už se zase blíží čas, kdy budu zase pomalu nad siderický kompasy. No. Ale. Co se všechno stalo nebo nestalo, to mi chodí probrat. Možná jste si všimli, možná jste zaznamenali, že jsem zmizel ze sociálních sítí, respektive z těch, které jsou obecně známé, jako je Facebook, Instagram. A ještě odkud jsem zmizel? To je asi všechno. I to byl velký úkol, musím říct. Protože poté, co jsem ukončil rozesílku, mi přišlo udělat i tyto kroky. Po letech konečně jsem se osvobodil od sociálních sítí. Nemyslím to tak, že bych je posuzoval jako špatné, ale mě samotnému už to nedělalo dobře. A nemyslím to tak, že by mi nedělaly dobře sociální sítě, ale konkrétně Facebook. A když jsem odešel z WhatsAppu, tak jsem odešel i z Facebooku, i z Instagramu. Protože jsem si říkal, dost už. Twitter ten jsem opustil už dávno. Prostě nejsou to energie, které bych teď chtěl do svého života. Stejně jako spoustu jiných aplikací, třeba na telefonu. Určitě to znáte. A nicméně možná si říkáte, tyjo, Rajneeshi, tak jsi měl facebookovou stránku, kde jsi měl 2000 sledujících a ty jsi to prostě deaktivoval. Ne, přátelé, smazal. Už to nebude. To není jako, že to je schovaný někde. Ne, to je prostě jako úplně pryč a doufám, že to tam už nikdy nebude. Tak o tom chci dát vědět ještě tady, kdyby to náhodou někdo jako hledal, jako kam se to ztratilo. Nikam se to nestratilo, prostě to zmizelo. A přišel jsem s variantou. Nemyslím s variantou pro vás, protože nikoho nenabádám k tomu, aby opustil Facebook, protože, jak to známe, není to tak úplně jednoduché, protože Facebook se nás pěkně zavázal různými registracemi na různých stránkách. A kdybych vám měl povědět, kolik času mi zabralo navštívit všechny ty stránky, předělat všechny ty registrace, abych se vyvázal z toho Facebooku, abyste si řekli, blázen, dražní, že to vůbec dělal. S tím souvisí i to, že jsem potom měnil web hosting pro svůj web. Jsem migroval jsem prostě všude. Dokonce jsem migroval svoje e-mailové adresy. A respektive to přeposílání pošty, možná to taky znáte, když máte na jednu e-mailovou adresu napojený jiný a tak. To jsem taky dělal. Říkal jsem si, co se to děje, radši v roce 2021, všechny takové migrační cesty tady. No, asi jsem to potřeboval. A nejtěžší bylo odejít z Instagramu, věřte nebo ne. Asi jak to pořídil Facebook, tak deaktivaci profilu prostě tak schoval, že jsem ho nebyl schopný najít v aplikaci. Pak jsem zjistil, že to jde dělat jenom na počítači, jako na přes webový, jak se to řekne, prohlížeč. Tak možná by to šlo i v telefonu, přes webový prohlížeč. Ale říkal jsem si, to mají chytře vymyšlený, aby člověk nemohl zdrhnout z Instagramu. A teď jsem měl už deaktivovaný účet na Facebooku. Tyjo, tak jsem znovu se tam vracel, abych zrušil něco na Instagramu. No prostě nebudu říkat to slovo největší. Takže to je zásadní změna. A samozřejmě jsem tyhle ty kroky podniknul až v momentě, kdy jsem věděl, co ty kroky nahradí. Takže já jsem se přesunul na sociální síť. Propaguje se jako netoxická sociální síť. VT Social. Která funguje podobně v něčem jako Facebook, ale není jako Facebook. Tam nejsou reklamy. Tady k vám už pokrk.
Hlavně tam nejde nic schovat, tak jako na Facebooku, kdy před váma někdo něco schovává. Prostě tak, jak to jde, napíšete, tak to tam prostě jako je. Jo. A přijde mi to velmi, velmi úlevné a velmi očistné. Takže odkaz na moji sociální, facebookovou, pardon, už jsem pět zvyklý, já zblblý, na moji VT social stránku najdete jednak v popisku tohohle videa, ale taky na YouTubeové stránce, takhle v té pravém rohu, tam jak jsou ty kostičky. Takže i na mém webu. No. Není to pro každýho, rozhodně to asi nebude pro někoho, kdo neumí anglicky, si myslím. I když je tam česká sekce, já tam píšu česky, ale přece jenom není to uživatelsky tak jednoduchý jako Facebook. Možná proto to není tak jednoduchý, aby se to tam tak jako nepřelilo se vším všude. To už by tam byl asi každý. Nicméně, pro mě je to řešení. Já jsem si zřídil tu stránku tam, takže tam budu publikovat to, co mi přijde. Nebo je to stejný jako tady, kde to bylo. Nebo je to jiný. A z Instagramu, protože jsem začal malovat ty obrazy, tak jsem se přesunul na ArtStation a tam je odkaz taky na mém webu. Tam prostě přidávám jenom čistě to, co namaluju. A tak nějak prdím teď na sdílení nějakých zbytečných věcí. Jako myslím ze svýho života. Tak. No, takže to jsou změny u mě. Webové stránky zaplať pánbu šlapou. A ano, na webových stránkách jsem udělal. Po letech se mi to podařilo zabezpečit webové stránky. Už jako definitivně, jakože mají ten zámeček zamknutý, jsem to neuměl. Už to umím. A což bylo na čase. A hlavně jsem tam udělal placenou část, prémiovou, která mi splnila to, co jsem potřeboval, aby ne každý si mohl objednat můj servis. A to z jednoho prostého důvodu, protože nechci, aby každý, kdo přijde na web, si mohl objednat můj servis. Videovýklady si objednáte, to jistě, to můžete, ale poradnu, zasvěcení, takový ty věci, které jako nechci mít pro každýho, jsou teď v placené části, která je placena jednorázově, což o to, za tu jednorázovou část příplatkovou člověk dostane přístup do svatyníky, což je část, která se bude nějakým způsobem vyvíjet. Svatyníka je něco jako místo, kde se budu léčit, kam já chodím teď, v noci, abych se léčil. A léčil ve smyslu, no tak jasně, prošel jsem si nějakým procesem, ale hlavně teď od těch vzteků, co radžniše popadají, jako v téhle době člověk se probudí a už je, jo, prostě ne, já to takhle nechci, takže jsem udělal tu svatýnku, že tam budu chodit, budu se tam, já nevím, čistit, převibrovávat podle toho, co mi bohové sešlou, jo, tak. A kdo chce do svatyňky, může vstoupit do prémiové sekce. Samozřejmě, cesta do vnitřní svatyně tvého srdce je úplně zdarma. Takže možná to někoho nakopne k tomu, že se na Radžniše naprdne a řekne, víš co, Radžniši, běž si prodávat ty svoje duchovní cetky tamhle někam jinam. Jo. Já si budu chodit na srdce sama. Výborně. To je můj cíl, aby každý si chodil na svoje srdce sám a tam si pracoval ve své svatince. S čím se Radžniš potkává už celý ty roky dokola? Všichni chtějí, aby je Radžniš vodil za ruku na jejich vlastní srdce. No prosím vás, to už bychom snad mohli umět. Ne? Já si myslím. Tak. Mohl bych se pustit do věštění. Hlavu jsem si neholil včera, vlez jsem včera do vany, říkám, ty už jsem se zase namočil, zase se nebudu holit. Možná bych si mohl nechat narůst prořídlý háro.
Tak, věštění, věštění, věštění. Co si vyvěštíme, radžinši? Co si vyvěštíme? Čím pak začneme? Mám tady rozložený všechny svoje karty. Anděle hvězdního Avalonu. Karty jak nahoře, tak dole. Tarot pana Rohlíčka. Padlé anděle. Krožňanské mystérium. Hvězdné poselství. Zlatý kartopád. A s těmato kartama bych chtěl vykládat. Ale s čím já začnu? Chodíme jak nahoře, tak dole. Tak je jako táhnu. Tak. Taky vytáhnu a zamíchám. Takže vykládáme na první únorový týden. A nebo pro někoho to možná bude nadčasové, víš to, když se to klikne za rok. Bůh dí. No vida. Bůh dí. Princip nahoře. Uzdravení. Princip dole. Síla modlitby. Syntéza boží vůle a výsledek Bůh dí. Tyjo, to skoro vypadá, jako když se nám dostane nějaké pomoci zásadní. To je po dlouhé době teda karta, kterou bych vůbec nečekal, protože nám furt padaly brány do tmy a furt nějaký černý strom nebo bílej strom ještě stojí a furt nějaká vina, trest, pícha. Konečně, jako kdyby se tu něco uzdravilo. Respektive nahoře, jako kdyby usoudili, že je důležité uzdravení. To je princip nahoře. Uzdravení. A to, co já potřebuji dole praktikovat, je síla modlitby. Síla modlitby. Síla modlitby. Já zrovna večer ležel v posteli a říkal si, potřebuji obnovit sílu svých prozeb. Dokonce jsem přemigroval k jinému božstvu. Boží vůle. Boží vůle. No něco se má dít. No nechtějí, abychom do toho moc zasahovali. Takže kňourat si asi můžeme nad tím, co se nám děje. A jak se cítíme. Ale možná jsme se už trošičku přiblížili tomu, jaký záměr s námi nahoře měli. Jako kdyby se otevřel prostor tomu, aby se začalo něco uzdravovat. Je to proces. To není, že se to dokoná. Ale hlavně, ať se bude dít ten nadcházející týden cokoliv, nezapomeňte, že Bůh dí. Ať je to váš Bůh, nebo ať je to jiné božstvo. Prostě je to nějaká energie, která nad náma je a která přesně ví, co chce. Kam nás chce dostat. Až mě tady z toho svědí horní red. Dobrá. Anděle hvězdného Avalonu. Anděle hvězdného Avalonu. Tahle mi zůstává. Ganiel. A že bychom si připomněli, že byl na spodu balíčku minulý týden, nebo kdy to bylo. Protože Ganiel je očistný pláč. Takže přátelé, budeme plakat a ještě jednou budeme plakat. A bude to pláč očistný, co znamená ne, že budeme tím pláčem někoho vydírat. Je to pláč, kterým se očišťuje naše srdce a hlavně je to klíč k tomu, jak uzdravit své vztahy. Doteďka jste možná, když někdo přišla v vaše bolístko, utekli, že jste si bulet za dveře, možná teď je na čase zůstat v tom ublížení, kterého se vám dostalo a zůstat v něm v místě, kde se vám ho dostalo, aby ten, kdo ho udělal a mohl říct úplnou hloupost s nějakým záměrem, anebo taky ne, protože dneska se toho děje hodně. Zkrátka zůstanete tam. Aby se pokroucená perspektiva, nebo jedovatá perspektiva, ozdravila. Ganiel, je to velká realizace pro mnohé ty, kteří brečánkují v rohu.
aby brečánkovali tam, kde mají. Aby v těch svých slzách zůstali a nenechali se utěšit slovy. Tak nebreč, já jsem to tak nemyslela. Protože jakmile skočíme na tyhle falešné útěchy, které se nám dostává od těch, kteří nám to zranění způsobili, tak vlastně nic nevyřešíme. Nic nevyřešíme, nic nevyčistíme. Jen ať vidí, co způsobili. Jen ať to vidí. Jen ať to vidí a cítí do morku kostí, co způsobili. A není mou odpovědností, jestli oni z toho něco pro sebe vyvodí nebo nevyvodí. Mou odpovědností je být upřímný ke svému srdci. Takhle to skoro znělo, že já jdu někoho trestat svýma slzami. To vůbec. Já jenom stavím sám sebe do rovného světla. To je zajímavý. Do rovného světla. Kde pokřivená jedovatost se může narovnat. Kde toxicita najednou bude vidět. Kde, když bude vidět v rovném světle, tak se sama jedovatost rozpustí. Jo. Očisti své srdce upřímným pláčem, říká mudrý Ganiel. Tvé srdce je otevřené a propojené s ostatními. Najdi cestu do svého nitra, zotav se, uvolni se, odpočin si. Je příhodná doba pro sebe léčení. Dokážu si představit, že máma s pěti dětma, a napiju se na to, vlažného čaje, přátelé, ne rohosce. Dokážu si představit, že máma s pěti dětma, s nerudným manželem, co vstane a hned si sedne k počítači a začne sjíždět všechny zprávy světa, aniž by uklidil nádobí aspoň z myčky, aniž by, já nevím, zvednul nebo ustlal nebo něco. Prostě to nechá všechno na vás. Dokážu si představit, že máma s pěti dětma a s takovýmhle manželem a možná ještě se psem a s kočkou a s domem a se starostma okolo a ještě musím teda do té práce a odvíst ty děti a všechno. Dokážu si představit, že tahle máma se prostě a jednoduše zhroutí. Ve smyslu, tenhle týden se ráno probudím a budu brečet. Budu brečet před dětma, budu mi kanout slzy před dětma, budu smutná při snídaní, budu brečet v autě, budu brčet v krámě, při nákupu. No, tak mě uvidí sousedka, no. Tak asi to má vidět, no. Tak co, jako. Chce se mi říct, už mě štve, jak jsou legitimizovaný vzteky, ale slzy ne. No, jak je všechno, co je drsný a cool, legitimizovaný. Ale slzy ne. A slabost ne. Všichni musí být perfektní. Všichni musí být dokonalí. Kdo chce žít v takovém světě? Takže když si vezmeme, že Bůh dí, já bych řekl, že Boží vůlí dojdeme k tomu, že se vyčistíme, ať chceme nebo ne. Podle mě, tak jak ty karty tu leží, to skoro vypadá, že ten, kdo nebude chtít plakat, tak spláče nad výdělkem. A proto vytáhnu padlé anděle, aby jsme se na to mrkli. Kdo spláče? A proč? To jsem teda zvědavý. Tady tu. Tady ta. Benjamin, no jistě, to pracovní karta. Takže očistit srdce upřímným pláčem v práci zejména. Když toho je na mě moc a všichni jsou na mě zlí. Proč bych tam měla stát, že to všechno zvládnu, všechno dokážu? Možná tam potřebuje dojít k uvědomění, že to všechno nezvládnu a nedokážu. A že asi se tady beze mě teda obejdou. Když si teda neváží mé práce, když na mě furt přidupávají. Slzy
Po dlouhé době mě chodí vzít skripta. Dosáhnu na ně. Tak. Benjamín. Kolikátka to je? 17. Takže možná, že pro zrozence 17. čehokoliv to bude dost silné. Není dále možné předstírat, že existuje jen váš vnitřní svět? Jsou to jen nevyhovující struktury, které se chýlí ke konci, protože nejsou schopné pohybu. Tím mizí i vztahy, které se dosud jevily jako romantické. Teď odhalíte krásu nezávislosti a svobody. Přátelství bylo pouze škodlivou závislostí, takže žijte, leďte, užijte si to. Je to o rozdělení cest. Spojení s padlým andělem Benjamínem. No a ještě tady doporučení. A to bude dobrý. Ještě tady, ne, já to asi přečtu celý, ne? Toto rozdvojení je téměř symbolické. Právě dnes se snubní prsteny rozklíží ve dvě, je to odvrácení a krok stranou. Pokud se bojíte změny, je to strach ze smrti. Neumíte umřít. Bude to pro vás dobrá zkušenost s umíráním a znovu zrozením. Uvědomte si, že noční můry, které vás stíhají, jsou jen odrazem katastrofických scénářů, které jste si v mysli vytvořili. Je pravděpodobné, že se zrealizují, protože takovou moc jim totiž přikládáte. Přitahujete si takové zkoušky do života svým vyzařováním. Není na čase tady transmutovat svoje síly skrz těžké zkoušky, co? Zbavte se všech negativních emocí, odezdejte je nebesům, zbavte se všech závislostí a staňte se samostatnými. Teprve pak uvidíte, co zbylo ze spojení. No, teď to vidět není. Je dost možné, že ze spojení nezbude nic, ale i to nic je lepší, než to zoufalé něco. Spojení lze navázat skrze konstatování to bylo a vědomí toho, co teď je. Respektive to je. Tak, to by byl Benjamín. Dobrá. Tak, pana rohlíčka. Co nám k tomu poví? He, co to vyskočilo? Poustevník. Vydá ho. Takže lepší být sám, než s někým, kdo mě stahuje, sráží. Jo, uslyším. My jsme finančně svázaný. Najdi řešení, pro boha. Najdi řešení. Vždycky se nějaký řešení najde. Počkej si, co ti přijde. Dobře, nějaká hrstka z vás, určitě. Dokážu si představit, musí zůstat tam, kde je, protože tam je skutečně velké svázání. Ale přesto nemusím předstírat, že vztah je nějaký jenom proto, aby se druhému lépe dýchalo než mě samotnému. Poustevník. Spánek. Hodně spát. A v noci se sám se sebou radit. Poustevník. Poustevník na téhle kartě má šedivé vlasy, šedivé chlupy. Je hubený jak tyčka tadyhle, že ani není vidět, že je na okraji karty. Přijmu svoje šediny, rány, jako šediny ve smyslu všeho, co na mě život naprášel za celou dobu. Co všechno na mě usedlo. Jo, tak už asi nebudu nejmladší. Už asi nebudu mladší. Už asi nebudu tak čistý, jako když jsem se narodil z lůna své matky. To asi už ne, ale co s tím, že jo? Hvězdné poselství nám možná poví. Možná nám hvězdné poselství poví, co s tím. Co s tím, paníži? Udělat další chybný krok může být tvá nejlepší volba. Takže to je, co tu cítím taky.
co když to je chyba ho opustit, co když je chyba odejít z té práce, co budu pak dělat? No tak uděláš chybný krok, ale bude to tvůj krok. Ty se osvobodíš, ty pak nalezneš řešení. Jo, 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 z pohledu mé maminky jsem udělal taky spoustu chybných kroků, děti. No jo. A kolik jich ještě blbě udělám? Tak, zlatý karta. Byl jednou jeden muž, říká karta. Vydal se cestou, nedosáhl však nikdy cíle. Kdyby šel pomaleji, všiml by si svého růstu a skvělých možností a nabídek přátelství. Běhal životem tak rychle, že míjel lidi na chodníku a na rohu, v tramvaji a nikdy si toho nevšiml. Lidé si mysleli, že je slepý. Takže všechny ambice, přátelé. Všechny ambice jsou úplně k ničemu podle té karty. Jako, jestli řešíš, zda pověsit reklamu tady, na ten dům, aby si tě všimli, nebo jestli řešíš, že nemáš někoho v diáři a potřebuješ tady ještě někoho zapsat, a pokud řešíš takový ty obchodní věci jenom proto, že si připadáš důležitý, důležitější, úspěšnější, no, tak jako možná si budeš muset zřídit diář pro rok 2021 jako radžníš. Diář tady je spíš deníkem než plánovacím kalendářem. No tak jako, co si budem namlouvat? Jo, Radžniš byl taky takovej, protože jinak by takováhle kartička nikdy nevznikla. A nejdřív to musel vidět na jiných, aby si toho pak všimnul na sobě a aby to pak změnil. Samozřejmě, tahle karta ničím nesnižuje ty, kteří žijí sami, mají na starost sebe sami, odpovědnost sami za sebe a mají to o to těžší, protože nemají podporu nikde jinde, než pouze v sobě. O co těžší to bude mít ten, kdo žije v nevyhovujícím vztahu? Těžko říct, nikdy jsem v takovém vztahu nebyl, a pokud tak ne, určitě dlouho. Ha. Ale v každém případě se pak lehce radí někomu, kdo žije sám, aby zpomalil. Rozumíme si. Tady za mě může někdo převzít otěže, zaplatit půlku nájmu, nakoupit jídlo, když nemám. Tady ne. Tady se žehrá. Co mi ten druhý nedává? A nevidí se, co mi všechno dává. Tady se žehrá a dokonce i obcuje, se mi chce říct. Někde jinde. Bože, bože, to jsou proroctví tohle. Že by to nestačilo. Co? Na ten příští týden. Já myslím, že to stačí. Je to taková polívečka. Polívečka od Radžníše. Dobrou chuť vám přeju. A budu se těšit příští týden.